Takže nazdar lidi, já jsem Koubas a vítám vás u druhého dílu ze hry Spore a dnes jsem si tak naplánoval, že bychom se mohli dostat do další fáze konečně, což se asi dostaneme. Tady si s ním pokecáme. Nepokecáme. Se mnou se nedá kecat nebo co? Nevím, co jí je, ale když chce to? Malý saxík. Tak jo, dopřejem. Spíš malý tanec. A je to fakt divný. Tady si tančíte a najednou snesete vajíčko. Fakt divný. To já to nechápu. Uhneme se, kolik máme penězku. Za to nic nekoupíme, ne? Ani tady trávu ne. Tak jdem, no. Takže šup šup. To se mi fakt líbí, jak má ta holka přes celou hlavu. Píseň sirény. Ten je... Počkej. Jak to, aby se mnou... Počkej, ne, takže... Jo. Tak. Jo. Takže už máme 2 a já bych tady šel naše pířenec. Kouknu si, co máme tady. Tady jsme zabili jako v minulém díle a já si teď nepamatuju. Jo. My jsme tady títal běložravci. Přes vodu. Nedoporučuji. Vůbec nedoporučuji chodit, protože v hloubkách se tam něco nachází. A já si tady dám ne. Grafické nastavení. Ne. Tady. A já si to potřebuji. OK. Teď prostě se mě to takhle pomalu otáčí. To je jedno, to jsem měl možná i minulé, mám zlozvyk. Takže tu máme Maxis Skibble Maxis. A jelikož bychom měli být přátelský v uvozovkách přátelský, tak nebudeme jen přátelský. Ne. A zaútočíme na ně pěkně. Takhle. Zapté všechny. Oj, ale tady máme problém, protože oni tady mají aj nějaký... Už se bojí. Rychle. Takže tady si vezmeme další papu a rychle tady zabijeme toho alfa samce. Já teda ne, já si nebudu špinit ruce. Tak jo. Sprint.
se to zahodí, bych řekl. A teď máme ještě Alpha Skibla, tak ho taky zabijem. Konečně jsme je dobili a teď si můžeme jít natrhat ovoce. Aby jsme měli hlad a byli jsme zdraví. Pardon? Oj, nějaký alfa pokupín, to nevím co je, ale jak je to přepadlo a tady ta kolotača taky. Tam jsou, hele. Dějte tady. Pokupíni. Hlídej si tady tu blaho. Ne! Jo, výborně. Rychle a teď se najeste všichni. Toto nebude jen tak slabý druh, ale... Na nás si stejně nevyspě. To lítá odkud? Musíme jíst, protože ten má málo HP. A tam je nějaká sopka. A už je na něm. Nejsem šířkavec. Tady jsme my. Tady nějaká sopka byla. Někdy tu byla sopka. Tady je. No, to někdy tady. Tady je něco, to jsme my. Soptí! Udíkejte! Zapte tady toho parchanta. Ještě se. Tady rychle. Tady ty vajíčka. Nikdo se nedívá. Já vím, že to je rebelie toto. A proto jsem se rozhodl tak, že toto vyberu. Tamto taky, hele, půvať 4. To je dobrý. Tako pusa. A tady mám nějaký ruce, nacházejte. Ulovte jednoho zástupce pokupín. Co je to pokup... Co to je toto? Pokupín. To jsou tady ti, ale... Hej, tak kde jste? Mozek. Panečku, všechno na hlavě. Nyní máte opravdu velký mozek a do své smečky nyní můžete nabrat třetí příšerku. Což je dobré. Máme flábe a proto, že... Tak toto bude zpívat asi hodně dobře. Počkej, to je 16, jo. Tak to zkusím.
Tak zkusíme taky ten. Teď to budeme muset jako dospívat, protože toto není poprvé, já to nezvládl. No, vysere se radši na mě. Vidíte tam ty vzadu. Jich zpívá víc, to není fér jako. Vidíte to? Mají 6 plus, my máme jenom 3. Jestli to teď dospívají, tak jsme v pěkný řídí a já na to hlavu. Takže na to hlavu a jdu. Oh my god. Jo, tento? Byl nějaký varnej, zkusíme ho. Co? Rychle. Jak vidím, tak tady... Ty zabijem. Protože... ti útočí i na mý kamarády. Spíš na ty, kterýma se chci kamarádit a ty pojď sem. Pojď, ne? Pojďte do něj. 3 versus 3, to není dobře. No sakra. A Koubas, největší sračka, z boje utíká. Omlouvám se, ale jsem srdčka. Srdčka mačka. To je divný, jo. Domov mi to ukazuje, že to mám tady. A přitom už jsem v něm. Podle všeho. Tak tam to je krutý. Počkejte, vezmeme si. Jako choďte. Před vodou to vám nezakazuju, ale ne přes hlubokou. Ty hovno, ty vole. To je plesnivý plot, starý. Už jsem se hledl, že to bude hovno. Ohoho. Jdeme. Já si nechci pářit, já chtěl jenom vidět, kde mám dolů. To je taky blbý. A kde je? Tady. Ano. To fakt takový divný. Jinak. Ohledně channelu už jsme natáčeli s Houtrem video. Nevím, jestli už dál. To se musíte kouknout. Takže tady si dáme rosolník půvab. Rosolník, motherfucker. To si dá. Jo, to vypadá dobře jako uši. Ne, vypadá to hnusně. Vypadá to fakt divně. Ale nechám se tam.
Pak si dám sprint. Ne, rychlost ne. Takže dáme si. Oh my god! Zpívání 5. Ježišmarja. Ty vole, kolik to stálo? Za kolik prodám tady tu? Zpívání 4. Zpívání. Jak chci toto? Ale 250. Takže to sorry, ale to dám. Uj, kaputa buje. Taký prasečí rýpák, takový. Já nevím, jestli jsem si koupil správnej. Já mám vlastně dokonce. Přijel jsem mezi koule. Já nepřijel jsem. Dáme mu zvadlý. Vidíte, jak to vypadá? To vypadá jak zvadlé perko. No co já nemyslím. Takže teď si dáme nějaký úder 3, úder 2. Zdraví 2. Úder 3 si dáme. Jako můžeme si to dát. Co takový. A tady si dáme úder 2, jo. Nevím, kam co si dá. Tam ne, já chci dát. Teď tam. Aha. Tak se klikneme na nožky. Dáme si skákání. Budeme skákavky. Dozadu si dáme ještě jump, jo. Budeme strašní skákavci. Ale mohli bych si dát ještě jako. Teď mám na to. Kubo, co ty zase prodal? Až přijdu na to, co jsem prodal, tak se asi zblázním. 150. Si děláte srandu, co přidávají tady ty rohy? Zdržení. Jejich zdržení. To si můžeme koupit tady ty paroháče. Ne, koupíme si to, co chtěli. Takže oh my god, toto je lepší. Toto. A stejně nám chybí 5 do toho, aby jsme si to koupili. Takže prodáme oči. Stačí nám to, tak si to dáme jakože jsme drsňáci. Tak si dáme takovýho malýho panka. Jo. Už to vidím, pankáč prostě. Si udělám pankáča. Ale to chci stihnout, už natáčím 4 hodiny. 4 hodiny a ještě to nemám hotový. Oh. Chvilku napětí. Co to je? Je dobrý. Jsem se lekal. A všichni se změnili. Dívejte, jak má velký ruce. On má velký ruce. Já můžu skákat. Boing, a vidíte, jak vysoko. Boing. Teď já ho přeskočím. Já ho skoro přeskočím. Tak to je hustý, já umím skákat. Takže. Tak a teď se můžeme mít tady někomu pomstit, protože teď mám v kapse celou smyčku. Co? Koukneme si, co je tady. Neznámý druh. Vypadá to, jak kdyby si nečistil dlouho prdel. A je proti.
Tak co jiného uděláme, ne? Je to prostě nepřeživ. Armáda spásy. Hej! Já vyskočím. Odskoč pryč. Nevím tady. To jsi pokakal. Rychle hoď toho zapta. Ty dobrý, že? Výborně. Co to ještě? Narodil jsi do špatné rodiny, kámo. Nadrhejte si plody. To by bylo, tady bychom to jakože si dobili. Takže je to dneska dobývání takový. Oh my god! Ulovte 5 zástupců Zeltoman a Zeltoman. Proč to nemůže být tady ten? Oh Bugadu! To chci, snad umí blbě zpívat. I fuj, ty vypadáš divně. Tak to je hustý, dívejte na to. Tak na to nemám. Ale jako jednoho fakt bych chtěl, protože... Dívejte na mý křehoučky ručička, dívejte na úplně. Godzilla, no problému. Ty se ničeho nebojí. Tady ta vypadá hnusně. Ta půjde jako první. Tady jsou. Jsou ohrožení. To je hrozná. Na ňu. Už stačí jen... 3? Když jsme jich zabili 3? Pardon, jsem srap, ale... To se nedá říct, že jsem srap, ale prostě jsem ho je tam nechal. Já ale pomstím, nebojte se. Toho se nemusíte bát. Takhle mě nedokáže ještě nikdo naštvat. A zabiju si toho jednoho. Jednoho, tak ho zabije. A zežeru ho.
To mě jedno. Tady ty bych si fakt neznámý drůdík, to jsou ti opisáci. To je fakt divný to, že prostě už vím, co tam je a neznámý drůdík. Co jinýho vyšlo. Oh. To je takový slon, dá se říct. Je docela slabý. A to je alfa toto, jo? Mně nepřipadá jako alfa. To pojď. To je fakt divný to. Oh. Omlouvám se, ale dneska to asi nedotočím. Dotočím to, ale... chtěl jsem říct, nedotočím, ale... Hele, tady máme... Hračička. Hračička, kdo to je? My máme... my máme vlastně tady ty kamarády. Mě nepřespíváš už, ale kámo. Ne. Tomu si říkáš co? To je fakt hovado tady toto. Ježiši! Tady máte to UFO a já nevím, kam zmizla. No, tak toto bude pro dnešek asi všechno. Protože zvířata se zbláznila. Dá se říct, počkat. Už klid. Ne, tak to ještě necháme, jo. Můžeme se snažit. S tady těma hračkama. A tady ten je furt posranej. Tak ho zabijem, aby nebylo.
O, 40. Jenom 40. Jenom 40. Jo, 40 za 6. O, tak to rychle. Je to svalové, ale chová se pěkně srbsky. OK. Takže toto dáme do timelapsku. Teď je trochu speedeček. Takže ne. Nebudu to dávat do timelapsku. Tady bohužel s mrtvolkou mého těla se loučíme. A u dalšího příště. Čau.